Hra na slepou bábu. Dobře, řekl Tomi a položil sluchátko. Pak se obrátil k pentličce. To byl šéf. Zřejmě o nás dostává strach. Jak to vypadá, tak ti, co po nich jdeme, se už dověděli, že nejsem pravý pan Theodor Blant. Prý každým okamžikem čekat nějaké vzrušeníčko. Šéf tě moc prosí, abys mu udělala tu laskavost, šla domů a doma taky zůstala a aby ses do toho už dál nemíchala. Jak to vypadá, tak to sršní hnízdo, co jsme do něj píchli, je větší než dotušil. Abych šla domů, to je nesmysl, prohlásila pentlička rozhodně. Kdo by na tebe dohlédl, kdyby šla domů? Kromě toho, já mám zrušení ráda. V poslední době tu moc práce nebylo. No, nemůžeš každý den čekat vraždy a loupeže, odpověděl Tommy. Měj rozum. Já navrhuji tohle. Když se nic moc neděje, měli bychom denně cvičit. Myslíš jako lehnout si na záda a mávat nohama ve vzduchu? Něco takového? Nevykládej si všechno hned tak doslova. Když říkám cvičit, tak myslím cvičit v detektivním umění. Kopie velkých mistrů, třeba... To mi vytáhl ze zásuvky poměrně hrozivě vyhlížející zelené stínítko, kryjící obě oči a dost pečlivě se je nasadil. Pak vytáhl z kapsy hodinky. Na ráno jsem se rozbil sklo, poznamenal. Takže se z nich můžou stát ony hodinky bez klíčka, již se mé citlivé prsty lehce dotýkají. Dávej pozor! Usadila ho pentlička. Teď si s málem ulomil malou ručičku. Podej mi ruku, nedal se Tomi, podržel ji a jedním prstem nahmatal puls. Ach, klaviatura ticha! Tato žena netrpí srdeční chorobou. Předpokládám, řekla pentlička. Že jsi Tommy Colton. Přesně tak, kývl Tommy. Slepý problémista. A ty jsi, jak se jenom jmenuje, ta černovlasá sekretářka s tvářemi jako jablíčka. Ten uzlíček dětských šatů nalezený na nábřeží řeky, dokončila pentlička. A Albert je odměna, alias kreveta, Musíme ho naučit říkat ju, řekla pentlička. A taky nemá ječivý hlas, spíš hrozně drsný. U zdi vedle dveří pokračoval Tommy. Si povšimni oné tenké, duté hole, která mi toho umí tolik říct, když ji držím v citlivé ruce. Vstal a vrazil do židle. Sakra, zaklal Tommy. Já zapomněl jsem, že tam ta židle je. To musí být strašné být slepý, řekla pentlička procítěně. To ano, souhlasil Tommy. Víc než koho jiného je mi líto těch chudáků, kteří ve válce přišli o zrak. Ale říká se, že když člověk žije ve tmě, vyvinou se mu zvláštní smysly. To právě chci zkusit a uvidím, co člověk dokáže. Mohlo by to být dost čikovné, kdybych se mohl vycvičit tak, abych se vyznal ve tmě. Tak, pentličko, a teď mi hezky dělej Sydney Timsovou. Kolik kroků k té holi? Pentlička to zkusila uhodnout. Tři rovně, pět doleva. Střelila od boku. To mi ji nejistě poslechl. Pentlička ho zarozala varovným výkřikem, když si uvědomila, že při čtvrtém kroku by narazil do zdi. Není to tak jednoduché, jak to vypadá, podotkla pentlička. Nemáš ponětí, jak špatně se odhaduje, kolik kroků je potřeba? Je to ohromně zajímavé, řekl Tommy. Zavolej dovnitř Alberta. Potřesu si s váma oběma rukou a schválni, jestli poznám, která je čí. Dobře, souhlasila pentlička. Ale Albert si nejdřív musí umít ruce. Má je nejspíš celé ulepené od těch strašných cucových bombónů, které pořád jí. Když Albertovi vysvětlili o se zájmem se zapojil do hry. Tommy oběma stiskl ruku a pak se spokojeně usmál. Klaviatura tichá nemůže lhát, prohlásil. To první byl Albert, to druhé ty, pentličko. Špatně, vyjekla pentlička. Klaviatura ticha, to určitě. Poznal si můj prsten, jenže já jsem ho navlékla Albertovi. Pak proběhly se střídavým úspěchem ještě různé další experimenty. Ale ono to přijde, prohlásil Tommy. Člověk nemůže čekat, že bude od samého začátku neomylný. Víš co, je zrovna čas na oběd. Půjdeme spolu do blicu, pentličko. Slepec a jeho doprovod? Tam si můžeme vyzkoušet spoustu užitečných věcí. Tommy, to si takhle koledujeme o potíže. Ale ne, budu se chovat jako gentleman. Ale vsadím se s tebou, že na konci oběda tě budu už pěkně udivovat. Tím udělal všechny protesty a tak za čtvrt hodiny už byly Tomy a Pentlička pohodlně usazeni u rohového stolu ve zlatém sále v Blicu. Tomy zlehka přel prsty po jídelním lístku. Pro mě pija v Deomar a grilované kuře, zabručal. Také pentlička si vybrala a číšník odešel. Zatím by to šlo, pochvaloval si Tomy. Teď něco náročnějšího. Hmm, ta dívka v krátké sukni má skutečně krásné nohy, ta, co právě vešla. Jak si to dokázal, Tome? Krásné nohy způsobují zvláštní vibrace podlahy, které přijímám svou dutou holí. Nebo abych byl upřímný, ve velké restauraci skoro vždycky stojí ve dveřích nějaká hezká dívka a rozlíží se po svých přátelích. A když se nosí krátké sukně, určitě toho využije. Pokračovali výdle. Muž o dva stoly od nás je asi hodně bohatý rentiér, prohlásil Tomile Dabile. Žít, ne? To nebylo špatné, ocenila pentlička. Ale tady vážně nevím. Nemůžu ti po každé říkat, jak to dělám. Kazilo by mi to show. Vrchní servíruje šampaňské o tři stoly vpravo a k nám míří mohutná žena v černém. mi, jak můžeš? Vidíš? Tak už začínáš chápat, co dokážu. U stolu za tebou se zrovna zvedá hezká dívka v hnědých šatech. Chyba, zajásala pentlička. Je to mladík všedem. Aha, vyvedlo to na okamžik tom jeho zmíry. V té chvíli se dva muži, kteří seděli u blízkého stolku a sledovali mladý pár s napjatým zájmem, zvedli a přistoupili k ním. Promiňte, řekl starší z nich. Vysoký, dobře oblečený muž s monoklem a malým šedým knírkem. Ale bylo mi řečeno, že jste pan Teodor Blant. Smím se zeptat, jestli je to pravda? To mi chvilku váhal, protože se cítil v nevýhodě. Pak kývl. Je to tak, jsem Blant. Ale to je nečekané štěstí. Pane Blante, hodlal jsem vás po obědě navštívit v kanceláři. Mám problém, velice vážný problém, ale promiňte, stalo se vám něco s očima? Milý pane, odpověděl to mi melancholicky. Jsem slepý, úplně slepý. Cože? Šokovalo vás to? Ale jistě jste už slyšel o slepých detektivech? V literatuře, ve skutečném životě nikdy. A rozhodně jsem nikdy neslyšel, že vy jste slepý. Mnoho lidí o tom vůbec neví, odpověděl tiše Tommy. Dnes mám to stinítko, abych si uchránil oči před prudkým světlem. Ale bez něj velké množství lidí vůbec netuší mé postižení, chcete-li tomu tak říkat. Víte, moje oči mě nemohou svést špatným směrem, ale už to stačilo. Půjdeme rovnou do mé kanceláře, nebo mi chcete svůj případ vyložit tady? To by bylo podle mě to nejlepší. Číšník donesl další dvě židle a oba muži se posadili. Druhý z nich, který ještě nepromluvil, byl menší, podsaditý a hodně snědý. Jde o velice choulostivou otázku, začal starší z mužů důvěrně stíšeným hlasem. Nejistě pohlédl na pentličku. Pan Blunt jako by jeho pohled vycítil. To je slečna Genga, moje osobní sekretářka, řekl. Nalezli ji na březích této indické řeky jako pouhý uzlíček dětských šatů. Velice smutná historie. Slečna Genga mi nahrazuje oči. Chodí se mnou všude. Neznámý muž se pentličce zlehka uklonil. Pak tedy můžu mluvit, Pane Blante, moje šestnáctiletá dcera byla unesena za dost podivných okolností. Zjistil jsem to před půl hodinou. Okolnosti případu jsou takové, že jsem se neodvážil zavolat policii. Místo toho jsem volal k vám do kanceláře. Řekli mi, že jste na obědě, ale že se vrátíte o půl třetí. Přišel jsem se svým přítelem kapitánem Harkrem. Druhý muž byl hlavou a něco zabručal. A měl jsem to neuvěřitelné štěstí, že jste to obědval také. Nesmíme ztrácet čas. Musíte se mnou hned jet ke mně domů. To mi odpověděl s obezřetnou vyhýbavostí. Mohu u vás být za půl hodiny. Nejdřív se musím vrátit do kanceláře. Kapitán Harker, který se podíval na pentličku, byl možná překvapen, když zahlédl v koucích jejich úst úsměv. Ne, ne, to nejde. Musíte hned jít se mnou. Šedovlasý muž vytáhl z kapsy vizitku a přes stůl podal Tomimu. To je moje jméno. Tomi po ní přijal prsty. Na tohle nejsou moje prsty dost citlivé. Prohlásil s úsměvem a podal jí pentličce, která jí tlumeným hlasem přečetla. Ve voda z Blairgory. Podívala se na klienta se značným zájmem. Vévoda z -Gory byl známý jako krajně povýšený a nepřístupný šlechtic, který si vzal za manželku dceru řezníka z Chicaga. O mnoho let mladší než byl sám a s tak prudkým temperamentem, že to pro jejich společnou budoucnost nevystilo nic dobrého. V poslední době se mluvilo o manželských neschodách. Pojedete hned, pane Blante? Zeptal se vévoda trochu ostře. To mi se podvolil nutnosti. Slečna Genga a já s vámi pojedeme, řekl tiše. Nebudete se zlobit, když si nejdřív ještě vypiju velký šálek černé kávy? Donesou ji hned. Trápí mě velmi nepříjemné bolesti hlavy v důsledku mých potíží s očima a káva mi uklidňuje nervy. Zavolal číšníka a objednal si. Pak oslovil pentličku. Slečno, Gengo, zítra tady oběd vám s francouzským policejním prefektem. Poznamenejte si menu a předejte ho vrchnímu. Inspirujte ho přitom, ať mi rezervuje můj obvyklý stůl. Pomáhám francouzské policii v jednom důležitém případu. Odměna udělal přestávku. Je ovšem značná. Jste připravená, slečno Gengo? Připravená odpověděla pentlička s perem v ruce. začneme tím speciálním salátem z krevet, který tu dělají. Pak bude následovat, počkejme, následovat, ano, omeleta blitz a možná turnedos. A etranger pro dva. Odmlčil se a omluvně zamumlal. Promenete, doufám. Aha, ano, soufflé and surprise. Tím menu uzavřeme. Velice zajímavý člověk, ten francouzský prefekt. Neznáte ho náhodou? Jeho společník odpověděl záporně a pentlička se zvedla a šla si promluvit s vrchním. Vrátil se právě ve chvíli, kdy číšník donesl kávu. my pomalíme doušky, vypil velký šálek a pak se zvedl. Mouhoul slečno Genko, děkuji. Pokyny, prosím. To byla pro pentličku těžká chvíle. Jeden doprava, osmnáct rovně. Kolem pátého kroku obsluhuje číšník u stolu po vaší levici. Tomy svěžně zahoupal holý a vykročil. Pentlička se držela těsně u něj a nenápadně se snažila ho dirigovat. Všechno šlo dobře až do chvíle, kdy vycházeli ze dveří. Dovnitř dospěšně vrazil muž. A než pentlička stačila slepého pana Blanta varovat, vrazil rovnou do nového příchozího. Následovala záplava vysvětlení a omluv. Venku čekalo malé uzavřené auto. Sám Vévoda pomohl panu Blantovi nasednout. Máte tu auto, hárkre? zeptal se přes rameno. Ano, hned za rohem. Buďte tak hodný a sveste slečnu gengu. Než stačil někdo něco dodat, Vévoda nasedl vedle Tomyho a auto se hladce rozjelo. Skutečně choulostivá záležitost, řekl Vévoda. Brzo už vás budu moci seznámit se všemi detaily. Tomy zvedl ruku k obličeji. Teď už si můžu sundat stínítko, podotkl přátelsky. Potřeboval jsem ho jen kvůli tomu ostrému světlu v restauraci. Ale Vévoda mu náhle pruce strhl ruku dolů. Zároveň to mi ucítil, jako do žeber šťouchlo něco tvrdého a kulatého. Ale kde pak, milý Blante? ozval se Vévoda úplně jiným hlasem. To stinítko se nesundáte. Budete sedět docela klidně a nebudete se vůbec hýbat. Rozumíte? Nerad bych, aby tahle moje pistola spustila. Víte, já náhodou vůbec nejsem vévoda z Blairgory. Půjčil jsem si pro tuhle příležitost jeho jméno, protože jsem věděl, že tak ctěného klienta jistě neodmítnete doprovodit. Já jsem něco mnohem prozajčtějšího. Já jsem obchodník s uzeninami, který hledá svou ztracenou manželku. Cítil, jak sebou jeho společník trhnul. Takže vám to něco říká, zasmál se. Můj milý mladý muži, byl jste skutečně neuvěřitelně pošetilý. Mám obavu, mám skutečně vážnou obavu, že vaše činnost bude v budoucnu silně omezená. Poslední větu pronesl se zlověsným potěšením. Tomy seděl bez hnutí, na výhrušky svého společníka neodpověděl. Po chvíli auto zpomalilo a zastavilo. Na prohlásil falešný vévoda. spal Tomy mu obratně do úst kapesník a převázal moje šátkem. Pro případ, že byste byl natolik pošetilý a chtěl volat o pomoc, vysvětlil zdvořile. Dveře auta se otevřely a u nich stál připravený šofér. On a jeho pán vzali Tomiho mezi sebe a rychle ho vyvedli po několika schodech do domu. Dveře se za nimi zavřely. Ve vzduchu se vznášela těžká orientální vůně. Tomi mu se nohy bořily hluboko do sametového vlasu koberce. Stejným způsobem ho vystrkali nahoru po schodišti a do místnosti, která podle jeho odhadu ležela v zadní části domu. Tam mu oba muži svázali ruce. Šofér zase odešel a druhý z mužů odstranil Tomi mu roubík. Teď už můžete mluvit podle libosti. Oznámil mu sladce. Tak, co mi povíte, mladíku? Tomi si odkašlal a rozjíbal si bolavé koutky úst. Doufám, že jste nestratil mou dutou hůl, řekl mírně. Stálo mě hodně peněz nechat si ji udělat. Vy ale máte nervy, prohlásil jeho společník po minutové pauze. Druhá možnost je, že jste jenom hlupák. Co pak nechápete, že vás mám? Že vás držím v hrsti? Že jste naprosto v mé moci? Že nikdo, koho znáte, vás pravděpodobně už nikdy neuvidí? Nemůžete zkrátit to melodrama? Zeptal se Tomy žalostně. Musím říct, vypadouchu, však já vás ještě dostanu. To už je hodně nemoderní. A co to, děvče? Zeptal se druhý muž a pozorně ho přitom sledoval. Ani to s vámi nepohne? Když jsem teď musel proti své vůli mlčet, dal jsem si dvě a dvě dohromady, odpověděl Tomi. Došel jsem k nevyhnutelnému závěru, že váš upovídaný kamarád Harker je další z těch, kdo se nezastaví před ničím, a tím pádem moje sekretářka bude mít to neštěstí že se k našemu večírku co nevidět připojí. V jednom bodě správně, v druhém omyl. Paní Beresfordová, jak vidíte, víme o vás všechno. Paní Beresfordová nepojede sem. To je takové moje malé bezpečnostní opatření. Napadlo mě, že vaši přátelé na nejvyšších místech vás možná dávají sledovat. V tom případě vás ale nemohou stopovat oba, pokud vás rozdělíme. To znamená, že budu mít pořád jednoho z vás v rukou. Právě teď čekám, nedořekl, protože se otevřely dveře. Dovnitř nakoukl šofér. Nikdo vás nesledoval, pane, vzduch je čistý. Dobře, můžete jít, Gregory. Dveře se zase zavřely. Zatím je to dobré, prohlásil vévoda. voda. No a co my teď uděláme s vámi, pane Beresforde Blante? Nejradši bych byl, kdybyste mi sundal to zpropadané stínítko. Prohlásil to mi. Ale ne, s ním jste skutečně slepí. Bez něj byste viděl stejně dobře jako já. A to by se mi nehodilo do plánu. Protože já mám takový malý plán. Vy máte rád senzační romány, pane Blante. Ta hra, kterou jste dnes se svojí ženou hráli, to dokazuje víc než dobře. Já jsem teď také zorganizoval takovou malou hru, a docela důmyslnou, jak jistě uznáte, jen co vám ji vysvětlím. Víte, ta podlaha, na které stojíte, je kovová, a na jejím povrchu jsou tu a tam malé vyvýšeniny. Dotknu se jednoho tlačítka. Tak. ozvalo se ostré cvaknutí. Teď je zapnutý elektrický proud. Šlápnout na jeden z těch hrbolků znamená smrt. Chápete? Kdybyste viděl, ale vy nevidíte, jste ve tmě. A to je hra. Slepá bába se smrtí. Když se vám podaří ve zdraví dojít ke dveřím, svoboda. Ale myslím, že dávno předtím šlápnete na některé z nebezpečných míst. A to bude ohromně zábavné. Pro mě. Přistoupil k Tomimu a rozvázal mu ruce. Pak mu s ironickou poklonou podal jeho hůl. Slepý problémista, uvidíme, jestli vyřeší tenhle problém. Budu tady stát s pistolí připravenou. Když zvednete ruce k hlavě a zkusíte si sundat své stínítko, střelím. Je to jasné? Naprosto. Tommy byl poněkud bledý, ale odhodlaný. Předpokládám, že nemám šanci, co? No, řekněme, pokrčil druhý muž rameny. Vy jste ale vynalézavý mizera, vidíte, pokračoval Tommy. Ale zapomněl jste na jednu věc. Mimochodem, můžu si zapálit cigaretu? Nějak se mi z toho rozbušilo srdce. Můžete si zapálit cigaretu, ale žádné kousky na mě neskoušejte. Nezapomeňte, že vás sledují s připravenou pistolí. Nejsem cvičený pes, odsekl Tommy. Žádné kousky neprovádím. Vytáhl spouzdra cigaretu a pak nahmatal krabičku se sirkami. Nic se neděje, nehledám revolver. Ostatně vy dobře víte, že nejsem ozbrojený. Ale i tak, jak už jsem říkal, zapomněl jste na jednu věc. Na jakou? mi vytáhl z krabičky zápalku a držel ji nad čkrtátkem. Já jsem slepý a vy vidíte. To připouštím. Máte výhodu. Ale co kdybychom byli obavetně, co? Jakou byste pak měl výhodu? Škrtl sirkou. Uvažujete o tom, že rozstřílíte vypínač, aby všude byla tma? To se udělat nedá. Přesně tak, kývl Tommy. Tmu vám vytvořit nemůžu. Ale extrémy se navzájem podobají, víte? Co třeba světlo? Při řeči přiložil sirku k čemu si, co držel v ruce a hodil to na stůl. Místností se rozlila oslepující záře. Vévoda oslněný prudkým bílým světem zamrkal a couvil, přičem spustil ruku z pistole. Když znovu oči otevřel, cítil, že ho něco ostrého píchá do prsou. Zahoďte tu pistoli, přikázal Tommy. A rychle. Souhlasím s vámi, že dutá hůl je dost k ničemu. Proto jsem si ji nepořídil. Ale taková hůl s dýkou, to je moc užitečná zbraň, nemyslíte? Skoro tak užitečná, jako magnéziový knot. Zahoďte tu pistoli. Muž uznal, že vzhledem k ostrému hrotu mu nic jiného nezbývá a pustil ji z ruky. Pak se rozesmál a odskočil. Ale já mám pořád výhodu, vysmíval se. Protože já vidím a vy ne. No a v tom se pletete, řekl Tommy. Já vidím perfektně. To stínítko je falešné. Chtěl jsem to zahrát na pentličku. Na začátku se jednou dvakrát splést a na konci oběda provést pár bravurních triků. Já bych totiž mohl klidně k těm dveřím dojít a úplně snadno se všem hrbolkům vyhnout. Jenže jsem nevěřil, že byste hrál fér. Nikdy byste nedopustil, abych z toho vyšel živý. Ale pozor! vevoda tvář s stekem, vstekem po něm skočil a docela přitom zapomněl dávat pozor, kam šlape. Najednou se ozvalo zapraskání, zajiskřil modrý plamen. Muž se chvilku potácel, a pak padl jako prkno. V místnosti to bylo slabě cítit, spáleným masem a trochu silněji ozónem. Uf, ulevil si Tommy. Otřel si pod čela. Opatrně a se všemi možnými bezpečnostními opatřeními došel ke stěně a dotkl se tlačítka, s nímž předtím viděl manipulovat svého soupeře. Pak přešel přes pokoj ke dveřím, pomalu je pootevřel a vykoukal. Nikde nikdo. Sešel po schodech a předními dveřmi ven. Když byl v bezpečí na ulici, podíval se na dům, trochu se při tom pohledu zachvil a poznamenal si číslo. Pak se rozběhl k nejbližší telefonní buce. Po chvíli zoufalé úzkosti se ozval dobře známý hlas: Pentličko, díky bohu! Jo, jsem v pořádku. Pochopila jsem to všechno. Hodněno, kreveto, přije do blicu a sleduj ty dva neznámé. Albert se tam dostal včas a když jsme odjeli každý jiným autem, jel za mnou v taxíku, viděl, kam mě odvezli a zavolal policii. Albert je hodný kluk, řekl to mi. Galantní. Byl jsem si dost jistý, že se rozhodne sledovat tebe, ale i tak jsem měl strach. Mám ti toho spoustu co povídat. Teď jedu rovnou zpátky. A první věc, kterou udělám, až se vrátím, bude, že napíšu pořádný šek Ústavu pro slepce. Pane Bože, to musí být strašné nevidět. Záhada v Sunnendale Víš, kde budem dnes obědvat, pentličko? Paní Beresfordová o tom uvažovala. V Rydzu navrhla s nadějí. Hádej znovu. V té příjemné malé restauraci v Soho? Ne, to mi mluvil jako důležitost sama. V bufetu ABC, tady v tomhle. Obratně vtáhl do zmíněného podniku a dovedl ke stolku s mramorovou deskou v rohu. Výborně, prohlásil Tommy spokojeně, když si sedal. Líp to vít nemohlo. Cože tě najednou popadla taková touha po prostém životě? Ptala se pentlička. Díváte se vocne, ale nevidíte. Docela by mě zajímalo, jestli se některá z těch namyšlených slečen sníží k tomu, aby si nás všimla. No, skvěle už sem pluje. Sice vypadá, že myslí na něco jiného, ale její podvědomí se nepochybně plně zabývá takovými záležitostmi, jako je šunka svejci a konvice čaje. Kotletu a opékané brambory slečno a velkou kávu. Rohlík máslo a talíř uzaného jazyka pro dámu. Servírka opakovala objednávku pohrdavým tónem, ale pentlička se naklonila dopředu a náhle ji přerušila. Ne, ne kotletu a opékané brambory. Pán si dá tvarohový koláč a sklenici mléka. Tvarohový koláč a mléko, řekla servírka s ještě větším pohrdáním, jestli to vůbec bylo možné. Znova odplula, stále ještě myšlenkami někde úplně jinde. To nemusela, prohlásil Tomi chladně. Ale mám pravdu, ne? Jsi stařec v rohu? Kde máš provázek? Tomi vytáhl z kapsy dlouhý zamotaný provázek a uvázal na něm pár úzlů. Až do nejmenších detailů, broukl. Ale při objednávání jídla se trochu spletl. Ženy berou všechno hrozně doslova, prohlásil Tomi. Jestli něco piju s nechutí, je to mléko a tvarohový koláč je vždycky hrozně žlutý a vypadá žlučovitě. Buď umělec, pokárala ho pentlička. Jen počkej, jak se vrhnu na svůj studený jazyk. To je dobrota, takový jazyk. Tak, a teď jsem úplně připravená dělat slečnu polybártnovou. Uvaž velký úzel a začni. Především... Pustil se do toho Tommy. Čistě mezi námi musím poukázat na jednu věc. Případy se v poslední době moc nehrnou. No a když případy nechodí za námi, musíme my za nimi. Použijeme své mozky na jednu z největších veřejně známých záhad těchto dnů. Tedy, abych byl konkrétní, na záhadu v Na Navida, řekla pentlička se zájmem. Záhada v Sunningdale. To mi vytáhl z kapsy pomačkaný kus novin a položil ho na stůl. Tohle je poslední obrázek kapitána Sesíja, který vyšel v Daily Leaderu. No jo, kývla pentlička. Já se divím, že ty noviny občas někdo nezažaluje. Na tom obrázku je vidět tak leda, že je to muž a to je všechno. Když jsem říkal záhada v Sunningdale, měl jsem spíš použít výraz takzvaná záhada v Sunningdale. Pokračoval to mi rychle. Možná záhada pro policii, ale ne pro inteligentní mozek. Uvaž další uzel, pobídla ho pentlička. Nevím, kolik si z toho případu pamatuješ, pokračoval to mi tiše. Všechno, odpověděla pentlička ale tím si nenech kazit styl. Je to právě něco přes tři týdny, začal Tommy. Kdy na slavném golfovém hřišti došlo k hrůznému objevu, dva členové klubu, kteří si zpříjemňovali hrou časné ráno, ke své hrůze objevili na sedmém odpališti tělo muže ležící tváří dolů. Ještě dřív, než obrátili, uhodli, že je to kapitán Sesie, mezi golfisty dobře známá postava. Vždycky nosil golfové sako, zvláštní jasně modré barvy. Kapitán Sesie býval na hřišti často k vidění brzo ráno, chodil tam trénovat a zpočátku si všichni mysleli, že ho postihla nějaká náhla srdeční příhoda. Ale při prohlídce lékaře zjistil hrůzný fakt, že byl zavražděn. Bodnu do srdce neobvyklým předmětem, jehlicí do dámského klobouku. Zjistilo se také, že je mrtvý nejméně 12 hodin. To na celou věc vrhlo úplně jiné světlo a brzo vyšla na jevo další zajímavá fakta. Prakticky poslední člověk, který viděl se a živého, byl jeho přítel a partner pan Holeby, spolumajitel Porcupine Assurance Company. A ten vyprávil svou historku takto. Hráli se se odpoledne jedno kolo. Po jeho partner navrhl, aby si dali ještě pár jamek, než se úplně setmí. Hola by souhlasil. Sesie se zdál v dobré náladě a byl ve skvělé formě. Přes hřiště vede veřejná cesta a právě když se blížili k šestému grínu, Holeby si všiml, že po cestě přichází nějaká žena. Byla hodně vysoká, oblečená v hnědem, ale nějak zvlášť si ji nevšiml a domníval se, že se o ní neví vůbec. Zmíněná stezka vede těsně před sedmým odpalištěm, pokračoval Tommy. Žena přes něj přešla a zastavila se na protější straně, jako by čekala. Na odpaliště došel první kapitán sije, protože pan Holeby vracel praporek do jamky. Když se hola by sám přiblížil k odpališti, ohromilo ho, když viděl sesí a stouženou hovořit. Jakmile byl na doslech, oba se z prutka otočili a sesí je zavolal přes rameno. Za minutku jsem zpátky. Potom společně odešli a pořád spoluvážně hovořili. Cesta v těch místech hřiště opouští a mezi dvěma živými ploty sousedních zahrad vede na silnice do Vydlšemu. Kapitán se si je dodržel, co slíbil. Vrátil se za minutu nebo dvě, což hole by ho potěšilo, protože za nimi přicházela další dvojice hráčů a rychle se stmívalo. Pokračovali ve hře a hole by si okamžitě všiml, že jeho společníka něco hodně šokovalo. Nejenže jeho drive nestál za nic, ale tvář měl ustaranou a čelo nakrčené svému společníkovi skoro neodpovídal a hrál příšerně. Zjevně se stalo něco, co ho úplně vyvedlo z míry. Odehráli sedmou a osmou jamku a pak kapitán Sesí je náhle prohlásil, že je už moc tma a že jde domů. Právě v těch místech je další z těch úzkých stezek vedoucích na Vydlšemskou silnici a kapitán Sesí je tam tudy odešel. Byla to zkrátka k jeho domu, Málem Bungalovu u zmíněné silnice. Pak přišli další dva hráči, jistý major Barnard a pan Leky, a by se jim zmínil o náhlé změně sesijova chování. Oni ho rovněž zahlédli mluvit s tou ženou v hnědem, ale nebyli dost blízko na to, aby ji viděli do tváře. Všichni tři muži přemýšleli nahlas o tom, co asi mohla říct, že to jejich přítele tolik vyvedlo z míry. Společně se vrátili do klubovny a podle toho, co se v tu dobu vědělo, byli poslední, kdo viděl kapitána Sesia živého. Stalo se to ve středu a ve středu se prodávají zlevněné vlakové jízdenky do Londýna. Manželé, kteří se kapitánu Sesiovi starali o dům, byli jako obvykle ve městě a vrátili se až pozdním nočním vlakem. Vešli do domu jako obvykle a předpokládali, že jejich pán spí ve svém pokoji. Paní Sesijová, kapitánová žena, byla na návštěvě u známých. Jeho vražda byla naprostou záhadou. Nikdo netušil, jaký mohla mít motiv. Kde kdo horlivě probíral možnou identitu ženy v hnědém, ale bez výsledku. Policie byla kritizována za nečinnost, ale nespravedlivě, jak se časem ukázalo, O týden později byla totiž začena dívka jménem Doris Evansová a obviněná z vraždy kapitána Anthonyho Sesia. Policie se neměla moc čeho chytit. Pár světlých vlasů, které měl zavražděný v prstech, několik vláken ohnivě rudé vlny, která se zachytila za knoflíkem jeho modrého saka. Důkladné vyptávání na nádraží i jinde přineslo tato fakta. Mladá dívka oblečená do jasně červeného kabátu a sukně přijela ten večer vlakem asi v sedm hodin a ptala se na cestu k domu kapitána Sesia. Táž dívka se o dvě hodiny později znovu objevila na nádraží. Klobouk měla nakřivo, vlasy rozcuchané a vypadala velice rozrušená. Ptala se, jak jedou vlaky zpátky do města a neustále se ohlížela přes rameno, jako by se bála. Naše police je v mnoha ohledech úžasná. S tak nedostatečnými stopami dokázali dívku najít a identifikovat jako Doris Evancovou. Byla obviněná z vraždy a varována, že všechno, co řekne, může být použito proti ní. Ale ona přesto trvala na tom, že učiní prohlášení a to prohlášení opakovala podrobně a bez změn v celém dalším průběhu vyšetřování. Její historka zněla takto. Je profesí písařkou a jednou večer se v kyně seznámila s dobře oblečeným mužem, který tvrdil, že se do ní zamiloval. Řekl, že se jmenuje Anthony a navrhl jí, aby přijala do jeho bungalovu v Sunningdale. Ani tehdy, ani později neměla tušení, že je ženatý. Domluvili se, že za ním přijede příští týden ve středu, tedy v den, kdy bude služebnictvo pryč a manželka na náštěvě. Nakonec jí řekl, že celé jeho jméno zní Antony Sesie a dal jí adresu svého domu. Příslušného večera dívka do bungalovu skutečně přišla a přivítal jí Sesie, který se právě vrátil z golfu. I když říkal, že jí hrozně rád vidí, dívka tvrdí, že jeho chování bylo od počátku divné a jiné. Začala se trochu bát a horoucně si přála, aby za ním nebyla jezděla. Po prostém jídle, které už bylo připravené, navrhl sesíje, aby se šli projít. Dívka souhlasila a on ji vedl z domu ven, po silnici a pak stezkou mezi domy na golfové hřiště. A pak najednou, právě když přecházeli sedmé odpaliště, jako by se úplně zbláznil. Vytáhl z kapsy revolver, mával jim ve vzduchu a tvrdil, že je na dně. Všechno je pryč, jsem zničený, ztracený a ty půjdeš se mnou. Nejdřív zastřelím tebe a pak sebe. Ráno tu najdou naše těla, ve smrti spolu. A tak to pokračovalo ještě dlouho. Popadl Doris Evansovou za paži a ona, když si uvědomila, že má co dělat se šílencem, se zoufale snažila vytrhnout se mu nebo mu sebrat revolver. Rvali se spolu a přitom tom zápase jí musel vytrhnout onen pramínek vlasů a vlněná vlákna z jejího kabátu se mu asi zachytila oknoflík. Nakonec se v zoufalém zepětí síly osvobodila a utíkala přes hřiště doslova o život. Každým okamžikem čekala, že ji zastřelí ze zadu. Dvakrát upadla, zakopla ovřes ale nakonec se dostala zpátky na silnici vedoucí k nádraží a uvědomila si, že ji nikdo nepronásleduje. Tak to vyprávěla Doris Evancová a nikdy se od toho neodchýlila. Zásadně popírá, že by ho v seboobraně bodla jehlicí na klobouky, což by za těch okolností bylo celkem přirozené a mohla by to být klidně pravda. Její historku podporuje fakt, že v Hlodašovém křoví poblíž místa, kde leželo tělo, se skutečně našel revolver, ale nikdo z něj nevystřelil. Doris Evancová je souzená, ale záhada pořád zůstává záhadou. Jestli se ta její historce dá věřit, kdo tedy kapitána sesí a bodl? Ta druhá žena, ta vysoká v hnědem, jejíž objevení ho tak vyvedlo z míry? Zatím nikdo nevysvětlil, jakou roli v tom případu hrála. Objeví se z čista jasna na cestě přes hřiště, odejde mezi keři a nikdo ji už nikdy nevidí. Kdo to byl? Někdo místní? Návštěvnice z Londýna? A jestli ano, přijela autem nebo vlakem? Není na ní nic pozoruhodného, až na tu výšku. Nikdo jí zřejmě není schopen popsat. Nemohla to být Doris Evancová, protože Doris Evancová je malá a světlovlasá a kromě toho právě v tu dobu teprve přijížděla na nádraží. A manželka? Navrhla pentlička. Co ta manželka? To je dost logická možnost, ale paní Sisiová je taky malá a kromě toho hole by ji zná a není ostatně pochyby, že skutečně nebyla doma. Ještě vyšlo na jevo jedna věc. Porcupine Assurance Company je v likvidaci. Účty odhalily velmi drzé zneužívání fondu. Tím se jasně vysvětlují prudká slova, která kapitán Sesie pronesl k Doris Evancové. Už několik let musel systematicky zpronevěřovat peníze. Ani pan Holeby, ani jeho syn neměli nejmenší tušení, co se děje. Jsou prakticky zničení. Takže případ vypadá takhle. Kapitánu Sesiovi hrozilo, že bude každou hodinu odhalen a zničen. Sebevražda by byla přirozené řešení, ale povaha zranění tuto možnost vylučuje. Kdo ho zabil? Doris Evancová? nebo ta záhadná žena v hnědem? Tomy se odmlčel, lokl si mléka, už se a opatrně si kousl tvarohového koláče. Samozřejmě, zamumlal Tomy. Okamžitě mi bylo jasné, kde je v tomto konkrétním případě háček a kde se policie spletla. Ano, otázala se pentlička dechtivě. Tomy smutně zavrtěl hlavou. Kéž by, pentličko, až do určité chvíle je to ohromně jednoduché být stařec v rohu. Ale řešení mi uniká. Kdo toho chudáka doopravdy zabil? Já to nevím. Vytáhl z kapsy pár dalších výstřižků z novin. Další předměty dolečné. Pan Holeby, jeho syn, paní Sesijová, Doris Evancová. Pentlička popadla poslední obrázek a chvíli se na něj dívala. Ne, ta ho nezabila, prohlásila nakonec. Určitě ne, jehlicí na klobouky. Jak to víš tak jistě? Ženská logika. Má vlasy ostříhané na krátko. Ostatně dnes jehlici do klobouku stejně používá tak jedna žena z dvaceti, ať má vlasy krátké nebo dlouhé. Klobouky jsou těsné a na hlavě drží. Nic takového není potřeba. Ale i tak mohla mít jedno u sebe. Miláčku, my si je neschováváme na památku. K čemu by pro boha brala sebou do Sunningdale i do klobouku? No tak to musela být ta druhá žena, ta v hnědém. Kdyby aspoň nebyla vysoká, pak by to mohla být manželka. Vždycky podezřívám manželky, které jsou zrovna pryč, takže s tím nemůžou nic mít společného. Kdyby zjistila, že si manžel začíná s tou dívkou, bylo by celkem přirozené, že by do něho zabodla jehlici. Koukám, že si budu muset dávat pozor, podotkl Tomi. Ale pentlička byla hluboce ponořená do svých myšlenek a nenechávala se svést. Co byli se o zač? zeptala se náhle. Co o nich lidé říkali? Pokud já můžu soudit, byli hodně oblíbení. On a jeho žena se zřejmě měli hodně rádi. Proto je celá záležitost tou dívkou tak divná. Je to to poslední, co by člověk od někoho jako sesí čekal. Byl to bývalý voják. Přišel ke slušným penězům, nechal se penzionovat a začal podnikat v pojišťovnictví. Prostě poslední člověk na světě, kterého by člověk podezíral z podvodu. A je úplně jisté, že byl podvodník? Nemohli ty peníze vzít ti druzí dva? Holebiovi? Ti tvrdí, že jsou zničení. Tvrdit to můžou. Třeba to všechno mají v bance, uložené na jiné jméno. Já to sice asi říkám hloupě, ale chápeš snad, jak to myslím. Třeba s těmi penězi nějakou dobu spekulovali by se vědomí a o všechno přišli. To by se jim pak ohromně hodilo, že se umřel zrovna teď. To mi poklepal nechtem na fotografii ho lebyho staršího. Takže ty toho váženého pána obvinuješ z toho, že zavraždil svého přítele a partnera? Zapomínáš, že se se Sesiem rozešel na hřišti a že ho přitom viděli Bernard a Leky? A celý večer pak strávil v golfovém klubu. Kromě toho je tu ta jehlice. Si jehlicí jdi do háje, odbyla ho pentlička netrpělivě. Ty myslíš, že ta jehlice dokazuje, že ten zločin spáchala žena? Přirozeně, ty ne? Ne, muži jsou hrozně staromódní. Trvá jim celé věky, než se zbaví starých představ. Jehlice do klobouku a do vlasů prostě spojují s ženským pohlavím a říkají jim ženské zbraně. V minulosti to možná tak bylo, ale obojí je teď už dost zastaralé. Já jsem například o žádné jehlici do klobouku ani do vlasů neslyšela už čtyři roky. Takže si myslíš, že se si já zabil muž. Tu jehlici do klobouku použil, aby to vypadalo jako ženský zločin. Na tom, co říkáš, něco je, pentličko? Pronesl to mi pomalu. Je to zvláštní, jak se člověku věci srovnají v hlavě, když si je s někým probere. Pentlička kývla. Všechno musí být logické, když se na to podíváš správným způsobem. A vzpomeň si, co Merriot jednou říkal o amatérském pohledu, že je důvěrnější. My víme něco o lidech, jako kapitán Sesie a jeho žena víme, co asi tak můžou udělat a co nejspíš neudělají. A každý z nás má určité speciální znalosti. To mi se usmál. Chceš říct, že ty jsi odborník na to, co asi tak mají u sebe lidé s ostříhanými vlasy a že jsi důvěrně obeznámená s tím, co cítí a dělají manželky? Tak něco. A co já? Jaké speciální znalosti mám já? Jestli si manželé takhle začínají s děvčaty a tak? Ne, zavrtěla pentlička vážně hlavou. Znáš to hřiště? Byl jsi tam, ne jako detektiv hledající stopy, ale jako hráč. Vyznáš se v golfu a víš, co může člověka přimět kazit hru. No, muselo by to být něco hodně vážného, když to se natolik vyvedlo z míry. Měl handicap dvě a od sedmé jamky přihrál jako dítě. Kdo to říkal? Bernard aleky Leky. Vzpomínáš, to jsou ti dva, co hráli přímo za nimi. To bylo potom, co se setkal s tou ženou, s tou vysokou hnědem. Viděli ho s ní mluvit, ne? Ano, při nejmenším. Tomy se odmlčel. Pentlička se na něj zmateně podívala. Tommy zíral na provázek ve svých prstech, ale zíral na něj pohledem člověka, který vidí něco docela jiného. Tommy, co je? Tíž je, pentličko, a raju šestou jamku v Sunningdale. Sesí a starý holeby patují přede mnou na šestém greenu. Už se stmívá, ale jasný modrý v kabát vidím docela zřetelně a po cestičce nalevo ode mě přichází nějaká žena. Nepřešla jsem z dámského hřiště, to je napravo. Kdyby to udělala, byl bych ji viděl. A je divné, že jsem ji nezahlédl už dřív, třeba od páté jamky. Odmlčel se. Před chvilkou si říkala, že znám to hřiště, pentličko. Těsně za šestým odpalištěm je taková malá chajda nebo přístřešek z drnů. Kdokoliv tam mohl čekat na správný okamžik. A mohl tam taky změnit svůj vzhled. Totiž, řekni mi, pentličko, teď zase budou potřeba tvoje speciální znalosti. Bylo by to pro muže moc těžké vypadat jako žena a pak se zase změnit na muže? Mohl by třeba mít sukni přes pumpky? To by určitě mohl. Ta žena by vypadala trochu mohutnější, to je všechno. Dlouhá hnědá sukně, Řekněme hnědý svetr, jaký může nosit žena i muž, a ženský klobouk s několika umělými prameny vlasů po stranách. Nic víc by nepotřeboval, tedy pokud by šlo jen o to, aby vypadal jako žena jen z dálky, ale tak to předpokládám, myslíš. Pak sundat sukni, klobouk s lokínkami a nasadit si pánskou čepici, kterou může mít srolovanou v kapse. A je to, už je z ní zase muž. A jak dlouho by ta pro mě natrvala? Z ženy na muže nejvýše pět a půl minuty, spíš mnohem méně. Naopak by to trvalo déle. Musel by si upravit ty lokínky a taky ta sukně by se mu zadrhávala, kdyby ji natahoval přes pumpky. Tohle je celkem jedno. Spíš mi jde o ten první čas. Jak říkám, hrají šestou jamku. Žena v hnědem došla na sedmé odpaliště. Přejde ho a čeká. si je ve svém modrém kabátě míří k ní. Stojí minutku spolu a pak vykročí po cestě za stromy, pryč z dohledu. Hole je na odpališti sám. Uběhnou dvě nebo tři minuty. Já jsem teď na grínu, muž v modrém saku se vrátí a odpaluje, ovšem mizerně. Světlo slábne. Já a můj partner pokračujeme. Před námi jsou ti dva, se si je řeže a topuje a vůbec dělá všechno, co by dělat neměl. Na osmém greenu ho vidím odcházet a zmizet po stezce. Co se mu stalo, že najednou hrál jako někdo jiný? Ta žena v hnědém, nebo muž, jestli myslíš, že to byl muž. Přesně tak. A taky kde stáli. Nezapomeň, že mimo dohled těch, co šli za nimi, je tam husté hlodašové křoví. Dalo by se tam strčit tělo a prakticky jistě by ho tam do rána nikdo nenašel. Tomi, ty myslíš, že se to stalo v té chvíli? Ale někdo by byl přece slyšel. Co by slyšel? Doktoři se shodli, že musel být okamžitě mrtvý. Za války jsem viděl muže, kteří byli zabiti na místě. Prakticky nikdy nevykřeknou, jen zachroptí nebo zasténají, nebo jen vzdychnou, nebo tak divně zakašlou. Sesie se blíží k sedmému odpališti a ta žena přijde a promluví na něj. Možná v ní pozná muže, kterého zná, ovšem v přestrojení. Je samozřejmě zvědavý, co to má znamenat, a tak se nechá odvést po cestě z dohledu. Cestou jednobodnutí smrtící jehlicí a Sesie je padne mrtvý. Ten druhý odtáhne jeho tělo do hlodašových keřů, svlékne mu modré sako, schodí sám sukni a klobouk s lokínkami. Navlékne si dobře známé sesiovo sako a čepici a vrátí se na hřiště. Na to stačí tři minuty. Ti dva mu ze zadu nevidí do tváře, vidí jen ten nápadný modrý kabát, který dobře znají. Nepochybuju o tom, že je to sesie, ale on nehraje golf jako sesie. Všichni říkali, že hrál jako někdo jiný. Samozřejmě, že ano, protože to byl někdo jiný. Ale... Bod číslo dvě. To, jak si pozval to děvče, to byl taky čin jiného muže. To nebyl Sesie, kdo se setkal s Doris Evansovou v kině a přiměl ji, aby přijala do Sunningdale. Ten muž si jen říkal Sesie. Nezapomeň, že Doris Evansovou zatkli až 14 dní po vraždě. Tělo nikdy neviděla, Kdyby ano, mohla všechny zmá s prohlášením, že to není muž, který ten večer vzal na golfové hřiště a vedl divoké řeči o sebevraždě. Byl to pečlivě připravený plán. Děvče, které pozval na středu, kdy měl být sesijů v dům prázdný, pak ta jehlice, která naznačovala, že jde o práci ženy. Vrach se setká s dívkou, vezme ji do bungalovu a dá jí večeři. Pak ji odvede na hřiště, a když se dostanou na místo zločinu, začne mávat revolvérem a k smrti ji vyděsí. Jak mladívka dívka uteče, stačí už jen vytáhnout tělo ven a nechat ho ležet na odpališti. Revolvér hodí do křoví. Pak úhledně zbalí sukně a klobouk a, teď už hádám, nejspíš dojde pěšky do Woukingu, což je jen nějaký šest nebo sedm mil daleko a do města se vrátí odtamtud. Počkej, přerušila ho pentečka. Jednu věc si nevysvětlil. Co holeby? Holeby? Jo, připouštím, že ti lidé ze zadu nemuseli vidět, jestli to skutečně je sesie nebo ne. Ale nevykládej mi, že muž, který s ním hrál, byl tak hypnotizovaný modrým sakem, že se mu nepodíval do tváře. Moje drahá, prohlásil Tommy. O to právě jde. Holeby to samozřejmě věděl. Chápe, já vycházím z tvojí teorie, že peníze ve skutečnosti spronevěřovaly holeby a jeho syn. Vrah musí být někdo, kdo Sesia dobře znal. Třeba věděl, že služebnictvo ve středu odjíždí a že jeho žena je pryč. A taky někdo, kdo mohl získat otis sesiova klíče. Myslím, že všem těm požadavkům by vyhovoval holeby mladší. Je asi stejně vysoký a stejně starý jako Sesie. Oba byli hladce oholení. Doris Evancová nejspíš viděla několik obrázků mrtvého v novinách, ale jak si sama řekla, tam člověk vidí jen to, že jde o muže, nic víc. A to mladého hole by ho neviděla ani u soudu? On se tam ten syn vůbec neobjevil. Taky proč? Neměl o čem svědčit? To starý holeby se svým neprůstřelným aleby byl celou tu dobu ve světle reflektorů. Nikdo se ani neobtěžoval zjistit, co ten večer dělal jeho syn. Všechno to sedí, připustila Pentlečka. Chvilku mlčela a pak se zeptala: Řekneš to všechno policii? Nevím, jestli by mě poslouchali. Ne, ale oni by poslouchali, řekl za ním neočekávaný hlas. Tommy se pruce otočil a uviděl inspektora Meriota. Seděl u vedlejšího stolu a před sebou měl volské oko. Často sem chodím na oběd, vysvětloval inspektor. Jak jsem říkal, poslouchat vás budeme. Vlastně já už jsem poslouchal. A klidně vám řeknu, že ti lidé z Porcupine se nám tak docela nelíbí už dlouho. Měli jsme na oba Holebiovi určité podezření, ale neměli jsme se čeho chytit. Byli na nás moc mazaní. Pak přišla ta vražda a vypadalo to, že jsme se přece jenom pletli. Ale díky vám, pane, a tady dámě, teď budeme konfrontovat mladého holebyho s Doris Evancovou a uvidíme, jestli ho pozná. Řekl bych, že ano. To byla skutečně chytrá myšlenka s tím modrým sakem. Postaráme se, aby Blantovi brilantní detektivové odnesli zaslouženou slávu. Jste moc milý člověk, pane inspektore, prohlásila Pentlička vděčně. My v Jardu máme o vás vysoké mínění, odpověděl onen klidný pán. Divili byste se. Můžu se vás zeptat, pane, na co máte ten provázek? Je to nic, strčil to mi provázek do kapsy. To je takový můj zlozvyk. A ten koláč a mléko, jsem na dietě, překyselení žaludku. Trápí skoro všechny hodně zaměstnané muže. Aha, odpověděl detektiv. Mně napadlo, jestli jste třeba nečetl. No, to není důležité. Ale v očích inspektorovi hrály veselé jiskřičky.